Vzpomněli nedávno slavnostně a s mnoha blahopřáními diamantové svatby manželů Kekrtových v Roudnici nad Labem. Šedesát let tedy žijí spolu. Prozradíme vám, že prababička ještě pekla na svou diamantovou i koláče, jenom pradědeček prý byl trochu nesvůj, aby ty koláče nepřipálila. Dětí tu bylo taky hodně. 7 dospělých, 12 vnoučat a 7 pravnoučat.